Milé knihovnice, milí knihovníci, studenti a také všichni, kteří se s námi připojujete online. Budu se zahájit 11. ročník Národního semináře interaktivní vzdělávání, akce, která má v komunitě dlouholetou tradici, o čem svědčí počet ročníků, které máme za sebou. A zároveň začínáme druhou dekádu společného vzdělávání, sdílení, propojování akademické teorie z praxí knihovnictví a dalších oborů navázaných na náš obor. A právě protože ta dekáda je nová, tak se zase vracíme jádrově k učícímu knihovníkovi, jako aktérovi propojování formálního a neformálního vzdělávání, který bude centrem všech aktivit, které se budou v průběhu dvoudenní naší společné akce konat. Že jste srdečně vítáni a zváni na všechny aktivity a než ještě organizačně trochu více se budeme věnovat tomu, co nás čeká, tak já si dovolím mezi námi přivítat zástupce vedení naší fakulty, protože nad touto konferencí převzala záštitu děkanka Filozofické fakulty, paní docentka Jelena Radová. A jsem moc ráda, že mezi nás přichází jeden z proděkanů, pan proděkan Pavel Caha, proděkan pro výzkum. Jak toho činnost? Činnost, který bude tak laskav a uvede naši konferenci. A líbil mi, že to bude pět minut velmi vtipný. Takže já bych vás chtěl především přivítat jménem paní děkanky na této konferenci. Její online účastníků. Paní děkanka vás moc zdraví, bohužel se nemohla zúčastnit. Spolu s dalšími členy vedení se v této době účastní setkání Asociace děkanů filozofických fakult. Mě tady nechali. A pochopitelně jménem paní děkanky bych vás všechny chtěl přivítat, popřát vám velmi produktivní konferenci. A chtěl bych poděkovat taky naší katedře, se organizace této konference zhostila. Potom už z osobního úhlu pohledu bych chtěla říct, že jsem velmi rád právě tuto akci. Já jsem se díval jenom na mátkou do kalendáře akcí Masarykovy univerzity. Na ekonomicko-správní fakultě právě probíhá setkání nebo workshop s názvem Jak číst účetní výkazy. Na lékařské fakultě máme obhajoby doktorském studijním programu hygiena, preventivní lékařství, epidemiologie, ultrazvuk v kritických stavech, kde si můžete vyzkoušet základy ultrazvukového vyšetření trupu a hrudníku v akutních stavech a invazivní techniky, jako například kanilaci cévního řečiště. Na Přírodovědecké fakultě probíhá výstava masožravých rostlin. V porovnání s těmito akcemi je edukační hra, společenské vzdělávání a umělá inteligence rozvoji znalostí jistě krásným tématem k zahájení těchto nadcházejících dvou dnů. A tak to je takový usměvnější důvod, proč si myslím, že tato akce rozhodně bude patřit mezi ty příjemnější. Potom ještě bych chtěl z trošku vážnějšího soudku doplnit, že já osobně pocházím z katedry českého jazyka nebo z ústavu českého jazyka, jak se to zlešeně jmenuje. A náš společenský dopad většinou tak jako očekávaně spočívá v podstatě ve stoleté tradici mučení malých dětí tím, aby se správně naučili všechno psát. A je nezávisle na tom, že já mám dcerku, chodí do první třídy, že se krásně naučila, že šečeře, co je dětě nějak, tak to i teprve ještě čeká poznání, že táci se nepíšou někým i posled, ale tedy tomu, že skici ano, protože přece feminina a maskulina jsou jiná. Takže já si myslím, že většina lidí si spojuje český jazyk s takovou jako konzervativní tradicí a většina těch interakcí probíhá v tomto duchu. Mně právě se na tom, co vy děláte, líbí, že od nás nelpíte na tradicích, nelpíte na tvrdém někém i netrváte na tom, že musí být stoleté tisky staré a
že se snažíte to vzdělávání přiblížit, snažíte se k tomu využít všech těch krásných a moderních nástrojů, které máme. A přijde mě to jako velmi záslužná činnost. Takže bych vám chtěl popřát mnoho úspěchů a plodné setkání. Děkuji. Děkanovi, já to chci neodpustit, protože k tím skice. To byla jediná hrubka, kterou jsem udělal při přijímacím řízení tady na Bohemistiku před mnoha a mnoha lety. Pevně dnes je 11 a bylo to hodně špatná, že jsem to udělala, ale dodnes si to teda pamatuju. Takže je to nějaký leitmotiv, který tady máme a bude. Tak já bych teď nyní, ještě než začneme ten oficiální program, řekla pár informací, které se týkají celkového nastavení té naší dvoudenní aktivity, akce, protože je poměrně různorodá, tak jenom abych vás trošku ještě navnadila a zároveň upřesnila některé věci, které třeba nebyly zřejmé nebo nejsou tak zřejmé, jak by měly být. Přednášková část konference se bude konat oba dva dny tady v této místnosti, je tady hybridní, to znamená, budeme společně s kolegy online tady všechno řešit, bude probíhat, doufám, také diskuze. Přednášky se budou nahrávat, pokud si to přednášející nepřáli jinak, a potom budou k dispozici všem, kteří se k ním budou chtít nějakým způsobem dostat. Workshopy budou probíhat v učebně B221, většina z nich až na workshop, který proběhne zítra a bude se týkat psaní Wikipedie s využitím AI nástrojů, ten proběhne v počítačové učebně B233 a možná v ní ještě proběhne jeden workshop v následujícím bloku, ale to musím ještě domluvit lektory. Virtuální reality probíhá tady v té učebně vedle hned B222. Bude to taková otevřená dílna, kam si každý z vás může v dobu, kdy ta laboratoř bude otevřená, přijít, vyzkoušet si VR-ko, jsou tam nějaké aplikace, které jsou vytvořeny tak, aby byly pro vás vhodné, takže myslím si, že je tam i příležitost vést nějaké osobní konzultace s kolegyněmi, které laboratoř vedou. No a potom máme vlastně sekci zážitkových exkurzí, kterou jsem moc ráda a která vám umožní opustit tuto budovu, je krásné počasí a vydat se do blízkého nebo vzdáleného okolí. Tak to blízké okolí bude tady makerspace naší fakultní knihovny, ve kterém si pan kolega knihovník Roman Brik připravil pro vás takové zážitkové setkání s tímto prostorem a také si tam můžete vyzkoušet technologie, které jsou k dispozici. A zítra od 9 hodin, potažmo od 8.45, začne zážitkový workshop v Moravské zemské knihovně. Jehož cílem bude jednak podívat se do unikátní osobní knihovny Milana Kundery, kterou mnozí z vás třeba ještě neměli možnost navštívit. A potom vlastně součástí toho workshopu bude hra, unikátní vlastně hra, Uniková, která je zaměřena na mediální a informační gramotnost a představí kolegyně a provedou vás s tou hrou. Takže velmi, velmi srdečně tady na tuto aktivitu, určitě to bude krásné. Kdo jste ještě nebyl v Moravské zemské knihovně, tak je to nádherný prostor, který určitě stojí za návštěvu, což samozřejmě naše knihovna taky to ji umenšovala její význam. Čili tolik k tomu, jinak k těm workshopům zážitkovým vždycky bude sraz tady dole tu u prezence, jsou ty do makerspaceu a zítra, kdo byste nechtěl nebo nemohl jít sám do Moravské zemské knihovny, tak bude sraz tady před vrátnicí naší fakulty do trefí do Moravské zemské knihovny. Tam se jdeme 8.45, kolegyně mohli zahájit čas aktivitu. Paní kolegyni Chalupskou tady máme i Kocovou, takže případně se na ně můžete obrátit už teď. Čili tolik k tomu hlavnímu programu. No a dnes k večeru nás ještě čeká jeden slavnostnější program, jako už po dvakrát, tak letos po třetí programový výbor konference rozhodl o ceně konference NASIF za rozvoj informačního vzdělávání v České republice a ocenění proběhne naproti v době učebně D22, která má takový trošku slavnostnější charakter a následně potom proběhne krátký program, který zajistí klarinetové duo z naší konzervatoře, bude hrát nejlepší současná klarinetistka, kterou má konzervatoř k dispozici, takže zase si myslím, že je to úžasný zážitek, který vás čeká a bude tam potom drobné
čerstvení s přípitkem chovat pouze jedno deci vína. Co v ní doby. No, máme to od pana tajemníka, dovolen. Čistá mě akceptová pořádku. Takže tolik k tomu, co organizačně je potřeba říct. Přeji vám všem, těm, kteří jste tady s námi dnes a ještě přijdete, a věřím, že ještě kolegové přijdou i zítra, abychom si to tady společně užili, aby proběhlo sdílení, které je podle mě klíčová aktivita této konference od jejího začátku před 11 lety, a abyste načerpali spoustu nových informací a inspirací pro svou práci a pro svůj každodenní život. Abychom si to tady užili s radostí a pohodou. Že děkuju a přeju konferenci hodně zdaru a předávám slovo moderátorovi. Vážené kolegyně, vážení kolegové, krásné dopoledne. Já jsem byl požádán, jestli bych nemohl moderovat nějaké bloky, a to je vždycky taková jako na jednu stranu velká čest a na druhou stranu velký závazek, jak to vlastně uchopit a jak přemýšlet nad těmi bloky, které jsou dneska před námi. Když jsem si procházel ty první 4 příspěvky, které nás čekají, tak jsem si vzpomněl na Eliadeho a jeho nejslavnější knihu, která se jmenuje Mýt o věčném návratu. A Eliade ukazuje, že když se vracíme ke stále stejným věcem, tak se k ním pokaždé vracíme jinak. V jiném kontextu, s jiným prožitkem, v jiném kulturním, sociálním klimatu. A vlastně mám pocit, že ten první blok je sadou specifických návratů. Návratů takového eliadovského typu. Hannah Arendt ve své knize o revoluci, tak říká ta předpona re, jo, to je vždycky jako návrat zpět. Jo, revoluce, to je prostě to je špatně, reforma, to je špatně. Tak jsem moc rád, že v názvu žádného příspěvku není slovo reforma. To by mi pokazilo ten vstup dnešní. A vlastně si myslím, že tam je rozměr toho popřemýšlení, toho posunu, toho hledání, toho nového, kam se potom Eliadovsky můžeme vydat. A je mou velkou ctí uvést první přednášící, kterou je paní doktorka Mazáčová, se dlouho neviděli. A ona vám poví něco o tom, jak vypadá transformace kurikulárního prostředí tady v České republice, jaké dopady to má na práci učících knihovníků, možná i učitelů a možná celospolečenského klimatu a toho, jakým způsobem přemýšlíme nad tím, co je vlastně ve vzdělávání to důležité. Tak předávám slovo a nebudu dále zdržovat. Děkuji. Za uvedení. Já jsem si připravila takovou krátkou prezentaci, která vlastně navazuje na to aktuální, co se nyní odehrává ve formálním vzdělávání v českém prostředí a hlavně v prostředí, které je dětem, školou povinným v tom základním vzdělávání. Je to samozřejmě nějaký segment toho vzdělávacího systému, tak to propojuje i ta další období života a samozřejmě ty aktéry, kteří se zabývají vzděláváním jenom formálním, ale také neformálním, jak žáků, tak potom i samozřejmě těch dalších výše vzdělávajících středoškoláků a tak dále. Prostě nás to musí zajímat, protože jsou to změny, které budou ovlivňovat to, co se tady bude v následujících asi několika letech dít, protože revize rámcového vzdělávacího programu, dávně říká schválně revize, protože i v těch úvahách bylo, že to bude reforma a ty úvahy jsou velké, takže je to revize. Tak ta revize probíhá vlastně po mnoha letech. První velká reforma školství v České republice byla vlastně v roce 2006-2007, kdy vstoupily v platnost ty první rámcové vzdělávací programy a najednou jsme tady v roce 2024 a vidíte, jak dlouhá doba uplynula, aby se něco změnilo a aby se všichni, které zajímá vzdělávání ve formálním školství, tak aby se vlastně dokázali domluvit na tom, že teď to bude trošku jinak a zapojili do toho všeho také právě aktéry toho neformálního vzdělávání, což je velmi důležité z našeho
pohledu z perspektivy učícího knihovníka. Takže já vám teď zhruba v 20 minutách nastíním, co za změny se vlastně připravuje a co pravděpodobně vstoupí do 2 let v platnost. Momentálně probíhá taková poslední veřejná konzultace možných podmětů končí 31. května, takže pokud je mezi vámi, by se našel někdo, kdo by měl dělit Národnímu pedagogickému institutu, že je to ještě udělat jinak, než jak to teď v materiálech prezentují, tak určitě máte možnost na webu Národního pedagogického institutu k tomu formulář, můžete vstoupit do diskuze a podměty dělat. Nicméně, co bychom měli tedy si říct si k tomu novému RVP? Aha, dobře. Takže rámcový vzdělávací program obecně pro ty z vás, kteří nevědí, co je to za dokument. Tak je to závazný dokument českého školství, který je součástí vlastně vzdělávací politiky a ta závaznost je dána tím, že vlastně se propojuje se školským zákonem a s dalšími návaznými zákony a vyhláškami, které jsou k tomu navázány. Vymezuje vlastně cíle vzdělávání, jejich dosahování, to znamená nějaké vzdělávání. Tak je vymezuje také klíčové kompetence, kterých má žák dosáhnout po té, co se stane dospívajícím a ukončí povinnou školní docházku, to znamená absolvuje to základní vzdělávání. Vymezuje také vzdělávací strategie, vymezuje třetíková témata a spoustu dalších důležitých pedagogicko-didakticko-psychologických aspektů, které se vzdělávání v základním školství týkají. Součástí rámcového vzdělávacího programu je také oblast věnovaná žákům se speciálními vzdělávacími potřebami, což je mimo jiné téma, kterému se tady v tom dvoudenním jednání budeme vícekrát věnovat, protože zase je to téma velmi aktuální a navázáno je například i na vyhlášku 27 o žácích se speciálními vzdělávacími potřebami a žácích nadaných. O nich bude řeč v následujících příspěvcích dnešního bloku, jak z pozice doktorky Veselé, tak z pozice paní magistry Zapletalové. Tak, co je důležité, tak v tom současném rámcovém vzdělávacím programu nově přibývá velmi silný akcent na hodnotový rámec vzdělávání. Ukazuje se, že právě hodnoty jsou tím, co by si žák měl jednak osvojovat v průběhu školní docházky, ale měl by vlastně být si vědom toho, že nějaké hodnotové přístupy k životu jsou tím, co ho budou provázet a co je to důležité vlastně od malička, od toho raného dětství až do dospělosti. V rámci toho hodnotového akcentu je definována skupina 4 takových základních hodnot, k nímž má ten rámcový vzdělávací program vést. A to už jsou informace, které si myslím, že velmi dobře korespondují s tím, jak o vzdělávání přemýšlí knihovna, knihovníci, učící knihovníci na všech stupních, nejenom prostoru třeba veřejných knihoven, ale určitě se to propisuje i knihoven, které se zabývají potom tím akademickým vzděláváním. Čili je to nějaké sdílené poznání, akcent pravdu na to, že to poznání už není něco individuálního, ale je to oblast, která se propojuje, která je součástí naší každodennosti a to sdílení je samozřejmě součástí i toho, že dnešní žák nežije pouze online nebo offline, ale žije online a s tím vším vlastně propojováním musíme počítat ve chvíli, kdy těm hodnotám se snažíme žáky vést. Je to samozřejmě respektování potřeb planety. Druhá hodnota, určitě důležitá, akcentovaná, které asi nemá cenu se tady více bavit, protože vnímáme, že je to veřejné téma ve veřejném prostoru, samozřejmě různě řešené a je důležité, aby i toto se stalo součástí hodnotového přístupu prostředí škol. Třetí hodnotou je podpora udržitelných technologií a inovací, což je důležité zase z perspektivy toho, jakým způsobem tady bude ten život a svět vypadat v následujících letech a do jakých vlastně profesí a kontextů je ten současný žák vzděláván. No a pak je ta poslední hodnota důstojný život pro všechny, do které se samozřejmě můžeme, do které si můžeme mést všechno to, co se týká respektu jednoho člověka k druhému, respektu odlišností, braní odlišností a jinakostí jako něco, co je samozřejmé. A není to jenom mezigenerační oblast, ale jsou to i genderové otázky, otázky identity a tak dále. Takže všechno do toho čtvrtého pilíře hodnotového určitě patří.
V tomhle si myslím, že ten nový RVP nabývá vlastně významně jiného zaměření než ten předchozí a je to něco, co si myslím, že knihovny bylo velmi dobře umět ve svých vzdělávacích programech reflektovat. Co se týká dalších částí toho rámcového vzdělávacího programu, který já jsem vám tady jenom chtěla představit, je to dlouhý dokument, ale jsou tam části, které jsou nové a jsou pro nás velmi zásadní. Jednou z těch částí je právě část, která se nazývá propojování formálního a neformálního vzdělávání. Tady v té kapitole, je to kapitola nebo část 3.1.5, jsou vlastně definovány přístupy nebo možnosti, jakými bude docházet ve školním prostředí právě k propojování mezi školou a těmi aktéry, kteří do školy vstupují, anebo do nich škola, potažmo žáci a učitelé vstupují mimo tu budovu. Jsou tady vlastně zajímavé tři takové aspekty, které to propojování budou nějakým způsobem reflektovat a definovat. Jednak teda to, že učitelé budou využívat prvky a metody neformálního vzdělávání, potom budou vlastně ty výsledky neformálního vzdělávání žáků mimo školu nějakým způsobem zapojovat a reflektovat a evaluovat a vlastně také je budou nějakým způsobem toho žáka vnímat jako důležité a budou na ně třeba stavět tu cestu vzdělávací toho dítěte. No a potom je ta třetí část, to je podle mě nejdůležitější, protože říká, že učitelé budou aktivně vyhledávat a systematicky využívat možnosti neformálního vzdělávání ve svém okolí, především ve svém okolí. A tady vlastně ten potenciál knihoven a to volání knihoven, veřejných knihoven potom, aby se staly těmi silnějšími partnery škol, si myslím, že je tím dobrým argumentem. Tady na tomto se to určitě bude dál velmi dobře stavit. Co se týká dalších částí, tak samozřejmě v tom rámcovém vzdělávacím programu je nějaká oblast, která říká, že ten program to je něco univerzálního, něco všeobecného, co platí vlastně pro všechny školy, které jsou zapsány v tom školském rejstříku, ale potom je tam část, která říká, z tohoto materiálu vy si budete potom budovat své školní vzdělávací programy individuálně už pro každou školu. A tady jsou zase nějaké doporučené nebo závazné části. Ukázala jsem vám tu závazné, které vlastně ukazují, jak ten učitel, nebo potažmo teda ředitel samozřejmě, bude s tím neformálním vzdělávacím potenciálem pracovat a jak to bude povinně komponovat do znění školního vzdělávacího programu. Potom proto, že pokud jsou mezi vámi tady ředitelé knihoven nebo učící knihovníci, kteří jsou v úzkém kontaktu s školami, kde teď se chystají ty školní vzdělávací programy, budou se tvořit vlastně podle nějakých šablon, tak by bylo velmi fajn, kdybyste s nimi vstoupili do nějakých užších komunikačních rámců a snažili se najít společně cestu pro to, aby v tom školním vzdělávacím programu se už propsala ta spolupráce knihovny a školy na nějaké úrovni. Samozřejmě těch aktérů, kteří bojují o to místo ve škole, bude hodně, takže knihovna bude asi jediná, bude těch institucí, které budou chtít se do toho prostoru dostat více, je to správné, ale bylo by dobré, kdyby ta knihovna tam vlastně byla a nezůstala opodál. Čili to je propojování. K tomu propojování je v tom rámcovém vzdělávacím programu ještě nějaká část, dejme tomu potom zdůvodňovací, ale to už si myslím, že je spíš otázka pro vaši četbu, kdyby vás to zajímalo, tak se na to můžete podívat, jak ten materiál vypadá. Mluvila jsem o tom, že v RVP je významně zastoupena právě zase ta oblast žáků se speciálními vzdělávacími potřebami. Ona už tam byla v tom předchozím samozřejmě, ne že ne, ale opět je tam zastoupena a vlastně ty specifické úpravy, které ten školní obsah bude s ohledem na děti se speciálními vzdělávacími potřebami obsahovat, ty jsou tady nějakým způsobem definovány, jsou tam dokonce vlastně i rozepsány nějaké strategie a nástroje, pomocí kterých bude možné těch školách vlastně absolvovali svůj školní život tak, aby to pro ně bylo adekvátní a aby vlastně inkluzivní přístupy pro inkluzivní byly zachovány. Takže opět tady vidíme spoustu důležitých podnětů. Jinak celý ten vzdělávací obsah, který přináší rámcový vzdělávací program, tak má takovou jednoduchou strukturu, kde vlastně v té spodní části to je to učivo, možná to teď můžu jednoduše nazvat. Potom jsou tady zastoupeny ty gramotnosti a průřezová témata, to znamená, to jsou nějaké kompetence, ke kterým se ten žák dostává skrze určitá témata, jež nejsou úplně součástí těch předmětů,
jádrově, ale můžou do ní zapadat. K tomu potom všemu jde směrovka ke klíčovým kompetencím jako něčemu nadoborovému pro ten celoživotní prostor učení a s tím vším jsou propojovány vzdělávací cíle, jež vrcholí tím hodnotovým přístupem. Čili důležitý, jednoduché schéma, které tohleto všechno nám pěkně zaobaluje. Klíčové kompetence, těm věnujeme jenom chvilku času, jenom zase proto, že i v nich dochází k velkému rozdílu nebo ke změně oproti tomu, jak byly klíčové kompetence v tom předchozím období definovány. Stejně jako v předchozím období je jasné, co to jsou klíčové kompetence, pořád je to, jsou kurikula velmi zásadní, protože s těmi gramotnostmi tvoří právě ty klíčové oblasti, z nichž žák čerpá pro tu svoji každodennost vlastně nějaké podněty a rozvíjí se a posouvá se. No a samozřejmě jsou to teda nějaké sdružené znalosti, dovednosti, postoje a hodnoty, které pomáhají všichni ti aktéři tomu žákovi rozvíjet tak, aby to bylo na úrovni, kterou on potřebuje, jak je relevantní. Tady jsou zase k těm klíčovým kompetencím v tom RVPčku nějaké podklady, které slouží k tomu, abychom pochopili, jak ty klíčové kompetence se utvářejí a jak s nimi vlastně pracuje učitel, potažmo učící knihovny. Jsou to vlastně určité strategie, to znamená metody, přístupy, hledání zajímavých témat, využívání technologií, ale také používání samozřejmě určitých didaktických prvků, tak, aby k těm klíčovým kompetencím ten žák určitě dobrým způsobem adekvátním byl veden. A samozřejmě taky, aby k ním byl veden ve vztahu ke škole, kterou navštěvuje, protože právě v těch klíčových kompetencích se hodně ukazuje třeba to, jak je zaměřená škola a jaké strategie a vstupy třeba právě z toho neformálního vzdělávání mohou k rozvoji klíčových kompetencí. No a jak se potom ty klíčové kompetenci testují nebo zvědují, tak to je otázka toho, jak s tím žákem se pracuje a jaké výsledky, jaké výstupy na úrovni chování, jednání, těch znalostí ten žák dokáže bojovat. Ještě to prosím, třeba to jedno zpátky. Tak, když jsem říkala, že jsou v tom novém RVP změny oproti tomu předchozímu, tak předchozí rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání měl dlouhá léta 6 klíčových kompetencí. Momentálně v tom novém už jich je 8. Nedávno po částečné revizi způsobené díky naštěstí aktivizujícím se aktérům revizí informatiky směrem k rozvoji těch digitálních kompetencí, tak přibyla už nedávno tahle klíčová kompetence digitální a nově teď v té revizi, která vstoupí v platnost v těch následujících měsících je zakomponována klíčová kompetence kulturní. Takže zase velmi důležitá kompetence, kterou, když si ji potom pročtete, její obsah v tom dokumentu, tak uvidíte, do jaké míry zase knihovna jde vstříc i tenhle ten rámec. Tak to jsou kompetence a potom je ta druhá důležitá oblast RPP, která stojí za pozornost a knihovny velmi myslím, že můžou zase na ní stavět svoji činnost a to jsou dvě nově definované základní gramotnosti. Ta první je logicko-matematická a ta druhá, která nás samozřejmě zajímá z naší perspektivy více, tak je čtenářská a pisatelská. Ukazuje se totiž, že čtení a psaní je ten komplementární kompetencí, kterou nelze rozvíjet zvlášť a zároveň vlastně celý život člověk to čtení a psaní se učí. Tady na vysoké škole studenti jsou proto, aby se učili. To neříkáme. Takže tohle jsou dvě vlastně nové oblasti, které nám to se ještě bych se zastavila, u toho vymezení té gramotnosti čtenářské a pisatelské, protože ona je vymezená zase nějakými oblastmi, na základě kterých se dá velmi dobře rozklíčit, co všechno vlastně to dítě od těch 6 let, zhruba do těch 15 let, se učí, rozvíjí, v čem vlastně získává ten potenciál být kritickým čtenářem, čtenářem celoživotním, být vnímavým čtenářem, být čtenářem, který čte pro radost. Takže je to nějaká syntéza a tvorba, čtenářská nezávislost,
taky čtení, taky čtenářství, psaní, pisatelství, potom nějaká oblast kritické analýzy textů. Všechny tyhle ty oblasti se rozvíjejí postupně a jsou taky postupně nějakým způsobem ukazovány nebo testovány, evaluovány v určitých fázích toho školního vzdělávání, na úrovni 3., 5. a 9. třídy. Zase se s tím dá potom nějak pracovat i právě ve chvíli, kdy chystáme lekce informačního vzdělávání, čtenářství, kritického myšlení, knihovna. Prosím o posunutí. Tady jsem vám jenom chtěla ukázat, jak se pracuje například v tom dokumentu s tou oblastí kritická analýza textu. Samozřejmě, že je to nějakým způsobem definováno, co to znamená. A pak je to definováno pro ten třetí ročník, kde se říká, že tím výstupem pro dítě je, že analyzuje texty určené pro školní výuku a texty umělecké určené dětem a mládeži. Takže tady je jasné, jakými texty především to dítě by se mělo zabývat, s čím by mělo přicházet na té základní úrovni z kontaktu. Když tu kompetenci posuneme potom do toho 9. ročníku, prosím zase o překlapnutí ještě o jednou, tak vidíme, že najednou v tom 9. ročníku už ta kritická analýza textu vypadá trošičku jinak, což je dobře samozřejmě. A žák vlastně na té úrovni 9. ročníku by měl být schopen pomocí kritické analýzy vybudovat z textu jejich hlavní myšlenky a jejich význam. Takže vidíte ten obrovský posun, který se v tom rozvoji čtenářství a pisatelství za těch několik let má udít. A zase to pro nás může být nějaký znak toho, jak vytvářet náročnosti těch jednotlivých lekcí informační vzdělávání knihovna. Takže tolik tady k tomuto. A poslední co? Poslední slide, který tady ještě nechám otevřený, tak bude ten barevný. A to jsou tři nová průřezová témata, která z těch předchozích 6 byla etablována, došlo k nějaké kumulaci a tak dále. Máme tři nová průřezová témata, která jsou velmi zase zásadně navázána na současný život mladého člověka, dítěte, a to je péče pro well-being, společnost pro všechny a udržitelné prostředí. V tom prostředním průřezovém tématu, ještě poprosím o jednu poslední slide, se ukazuje to, co bylo v průběhu těch let, kdy se revize chystala, rozmýšleno, a to znamená, že tady do tohoto průřezového tématu se velmi výrazným způsobem dostává původní průřezové téma mediální výchova a je tam rozpracováno daleko více, daleko podrobněji, takže tady to je zase část RVP, ve které si myslím, že knihovníci si mohou najít svoji parketu a mohou tam rozvíjet svoje aktivity. Tak, poslední slide, který ukážu, tak ten bude takhle vypadá ten druhý, a druhá kategorie těch průřezových témat a vidíte, na kolika místech se tam ukazuje potřeba rozvíjet mediální, digitální, informační gramotnost. Takže za mě vlastně to téma, i když bylo rozplynuto, vlastně nestalo, není už samostatné, tak velmi důležitým a zásadním způsobem je v tom novém, v té nové oblasti průřezových témat. Takže tolik k změnám, které proběhnou v novém rámcovém vzdělávacím programu. Určitě doporučuji, abyste to všechno sledovali a hlavně pokud budete připravovat nějaké aktivity už do knihové, třeba na to další období, tak reflektovat to RVPčko pro základní vzdělávání bude určitě žádoucí. Děkuji za pozornost. Děkuji za příspěvek, dotazy, připomínky, komentáře. Na co byste se chtěli zeptat, co by vás zajímalo? Já bych se možná krátce zeptal, ještě když se paní doktorka posadí. Byla tady řeč vlastně o té mediální výchově, která se jako rozplynula do nějakých dalších oblastí. Vnímáš to v kontextu knihoven jako pozitivní nebo jako negativní posun? Tady to bujovské přerámování kurikulárního momentu. Já to vnímám jako pozitivní posun, protože tak, jak je teď definováno to pojetí rozvoje mediální a informační gramotnosti, tak to daleko více reflektuje ty současné modely, přístupy k tomu, jak mediální výchovu rozvíjet. Čili není to už o tom pasivním přijímání nějakých informací z toho vnějšku, ale o daleko větší akcentaci tvorby sdělení anebo opravdu práci třeba s nějakými předsudky, stereotypy, prostě s tím, co ta současná společnost daleko víc jako přináší v té každodennosti, než jak to bylo ukotvené v tom předchozím
těch předchozích materiálech, takže určitě to vnímám jako pozitivní a už jak je to rozpracováno na té základní úrovni téhle vizualizace, tak si myslím, že to dává obrovské množství impulzů, jak ta témata uchopit pochopitelněji než předtím. Takže za mě je to tahle ta část velmi zdařile zpracovaná. Super, děkuju moc. A ještě nějaký dotaz, připomínka, komentář? Pokud se máte, tak vlastně jsem tak jako naznačil, že ten kurikulární dokument je jako hodně nesen fanouškovstvím Johna Deweyho, protože to tak evidentně fandí pragmatistické pedagogice a rozumí tomu, nebo kdo to celá připravoval. A zároveň John Dewey má takovou hezkou větu, že pedagogika není jako stavění mostů, že data a vědy jsou důležité, nebo ta evidence je důležitá, ale že potřebujeme mít zároveň nějaké umění, citlivost a senzitivitu. Nacházíme se v době, o které Luciano Floridi a mnozí další autoři píší jako o době datové. A rád vítám paní Veroniku Dlerovou z České školní inspekce, která vlastně bude mluvit o datech, o nějaké evidence-based, podpoře toho, co vlastně všechno děláme. A mezi tím zkusím tady na těchto prezentaci, která by fungovala hezky. Dobré kolegyně, milí kolegové. Já moc děkuji za slovo. Já, když slyším NASA, tak si úplně té první asociaci spolehlivě vybavím NASA 2020, kdy paní kolegyně Bazáčová v průběhu prvního dne oznámila, že se ten druhý den už nezejdeme a že konference musí být zrušena. Takže já jsem moc ráda, že dneska předpokládám, že to nezakřikne. Žádný zásah takové vyšší moci nehrozí a že my budeme mít příležitost si ten pestrý program nastíněn užít oba dva dny. A také jsem ráda, že tady jdu s tou Českou školní inspekci, kde mám možnost se podílet mimo na vybraných úkolech oddělení mezinárodního šetření a také oddělení metodik a analýz, to znamená těch mezinárodních šetření i těch šetření národních. Česká školní inspekce má poměrně bohatou činnost. Vedle standardní kontrolní inspekční činnosti realizuje právě řadu tematických šetření, jak na té mezinárodní, tak národní úrovni, což způsobuje, že poměrně bohatá je pak i ta její činnost publikační. Pokud to zúžíme na to téma čtenářství a čtenářské gramotnosti, o kterém bych tady chtěla dneska mluvit já, tak se jedná určitě o dobře známou PISU 15-letých, o PIRS žáků 4. ročníku základní školy, což jsou teda ty mezinárodní šetření. A pak pravidelně jsou realizována také šetření na národní úrovni. Teď nejaktuálnější k tomuto tématu máme šetření z roku, teda které proběhlo ve školním roce 2022-2023. Ta zpráva vyšla teď na jaře. A vlastně zaměřilo se na žáky 5. a 9. ročníku základní školy a velmi jako velký vzorek byl také zaměřený na 2. ročník střední školy. Kromě zpráv z těchto šetření ČŠI vydává také tematicky navazující inspirativní publikace. Já jsem tady nějaké unesla na ukázku. Ke spolupráci vlastně těchto publikací ČŠI oslovuje autory, třeba paní kolegyni Mazáčovou, ty se vybranými témaši zabývají a takže ty publikace jsou víc takové metodické, praktické a stejně jako ty národní nebo jako ty zprávy šetření jsou volně dostupné, takže určitě doporučuju. Tak, no a právě při nedávno při představování zjištění z toho posledního národního šetření k té čtenářské gramotnosti se účastníci toho setkání, které jsme měli v závěru, vyjadřovali k tomu, jak by podle nich šlo zařídit, aby žáci získávali pozitivní čtenářské zkušenosti. A já, když jsem si pak ty odpovědi pročítala, tak některé mě zarazily a některé mě rozčarovaly. Vlastně až tak, že jsem si právě říkala, že by vůbec nebylo od věci založit po vzoru Saturni na takovou kancelář pro uvádění zjištění na pravou míru. Ale jako zajímavé na tom bylo to, že vlastně při prvním pohledu se zdálo, že jako není důvod něco rozporovat v těch odpovědích. Protože tam byla snaha zohledňovat individuální potřeby a zájmy žáka. Byla tam starost o motivaci žáků, o to jejich zapojení.
zdůrazňovala se tam užitečnost, využitelnost, takže vlastně věci, které nebo nebylo tam nic, co by bylo vyloženě v rozporu s těmi doporučeními, které se v té oblasti vydávají a které formuluje také Česká školní inspekce ve svých zprávách. A ani tam nebylo nic v rozporu se s tím zmíněným kurikulem, ať už tím, které stále ještě platí, anebo s tím, které se připravuje do té revize. Takže bych si vlastně měla říct, jako to by přece mělo sedět. Ale jako nesedělo. Já jsem z toho taková zhořčená, rozčarovaná. A já jsem si v tomhle rozpoložení šla vyzvednout tedy podpadní o tom setkání, jsem si šla vyzvednout jiného boxu, toho, nevím, GLS, paní Zinova Antiquaria. A já jsem cestou boxu, vlastně když mi tak jako běželo pořád v hlavě, ještě jsem byla taková trošku, jako musím říct, rozčarovaná, hezky řečeno. Ale už jsem se snažila konstruktivně přemýšlet o tom, jako co bych teda, nebo co bychom mohli udělat pro to, aby ta zjištění jakoby nepřecházela, nebo nebyla tak jakoby zavádějícím způsobem chápána, nebo prostě nepřecházela do takových těch zkratek a zjednodušení. Tak jsem v Cihlářské, což je tady kousek, kde teď jsme, tady vlastně taková ulice v Brně, tak jsem potkala tento vzkaz. A já jenom ještě tady pro jednu osobu v publiku, u které si myslím, že si toho všimne, tak bylo to opravdu náhodné a vlastně to, že ta patička České školní inspekce velmi jako souladí s tou lampou do sousedního ulického salonu. Náhoda, jo. Já jsem si toho, až když jsem to dávala do té prezentace. Takže čekávám, že žádné otázky nebudou k tomu. No ale, takže vlastně, no a já jsem narazila tady na ten vzkaz, na tenhle nápis na garáži. A musím říct, že mě tahle pouliční slovní hříčka, kromě toho, že máme doma dva psy, tak mě jako dost potěšila a jak si vytrhla z takového splínu, který jsem měla vlastně po tom setkání. A co víc, vlastně mě inspirovala. Když to dneska, tak zkusím jinak. Jo, to představení těch dat, tu dotovou analýzu jinak. Takže nepředložit vám vybraná zjištění, o kterých si myslím, že by pro vás bylo užitečné jich vědět, ale zaměřit se na ty odpovědi, které ve mně vyvolaly ten nesouhlas, tu tenzi, jak jsem z toho taková nesouladu. A zkusit se spolu s vámi nad nimi jako zamyslet a zkusit jako odhalit to, co je tam, to, co mi nesedí, nebo ne, to, co nesedí obecně. Tak, prosím další slide. Tady jsou ty odpovědi. Jsou to odpovědi, u kterých se obávám, že obdobný způsob porozumění nebo interpretace by mohl být zkratkou, která by nás nemusela dovést k tomu cíli, ke kterému směřujeme. A že by se ty kroky vlastně mohly poměrně dost jako chýlit, no, tak spíš cestí než cestu. Já nevím, jak to vidíte, tak já zatím spíš jen přečtu. A pak ukážu několik zjištění, která si myslím, že by mohla jakoby v pozadí těchto úvah být. Jenom připomínám, že otázka byla, jak zařídit nebo co můžeme udělat pro to, aby žáci získávali pozitivní čtenářské zkušenosti. Takže ta první odpověď je, stěžení roli hraje výběr vhodných textů, čímž je šance zvýšit vnitřní motivaci žáků, v závorce hlavně číst, ať je to cokoliv, zkušenosti sdílet se spolužáky, bohužel, VUPZ 2024, takže jednotné přijímací zkoušce, první text, Jan Ruda. Druhá odpověď, zajímat se o to, co rádi čtou, předkládat jim texty přiměřené věku a zájmu, motivovat je úlohami, kde na základě přečteného dosáhnou dobrých výsledků. Třetí odpověď. Učitelé všech předmětů, dvojtečka, využívat metody umožňující cílené aktivní zapojení žáků, závorce vyhledávat v textu informace, prakticky s nimi pracovat, využít je pro splnění zadání, mít možnost dělit názor. Je to nějaký výběr, jo? Jakože těch odpovědí bylo víc, vlastně to bylo realizováno prostřednictvím Mentimetru. Tak. A teď poprosím, jo, další slide. Teď jenom pár zjištění, která by mohla k tomu uvažování, které zaznělo, vést, jo.
Z výzkumu čtenářství, ale i jako z běžné praxe z našeho života víme, že čtení se u žáků zas až tak velké popularitě těší, což je samo o sobě, nebo což je zneklidňující samo o sobě, ale ještě víc, pokud víme, že obliba čtení je silným prediktorem vlastně úspěšnosti v těch čtenářských testech nebo v těch testech čtenářských dovedností, což potvrzuje PIRLS, PISA, čtení. Takže pokud respektive obliba čtení má tedy významný pozitivní vztah k dosaženým výsledkům, a tady vlastně to je z toho posledního národního šetření, tady vidíme, že podíl žáků pátých a devátých ročníků základní školy, kterým sice čtení nedělá problémy, ale nečtou rádi, tak rozhodně není zanedbatelný. Je to tady ten šedý sloupec. Tady zase PIRLS ukazuje, že žáci mladšího školního věku, v případě PIRLSu jsou to tedy ty čtvrťáci, kteří čtou velmi rádi nebo celá rádi, tak mají větší šanci, že dosáhnou lepších výsledků. Ve srovnání tedy s těmi vrstevníky, kteří čtou neradi. Nás si zas až tak překvapí, ale je to už prostě v tom velmi nízkém věku, nebo té čtvrté třídě, už to takhle se polarizuje. No a pokud víme z PISA, že s rostoucím věkem se tento trend bohužel nějak pozitivně nemění. A naopak ještě ten vlastně zesilující nezájem, zejména u chlapců staršího školního věku, nám spíš ty vrásky na čele prohlubuje, tak se jako zdá ten závěr jasný. Je potřeba, pohodě, já se spíš napiju, já mám problémy, pardon, s nízkým tlakem. Tady přijdu, radši. Chcete něco sladkého? Ne, dobrý. Takže je potřeba hledat cesty, jak žáky ke čtení motivovat, neodradit, anebo ty starší se pokusit jako zpátky přivést. No a protože víme, že významně lepších výsledků v testech čtenářské gramotnosti, což nám zase potvrdilo to aktuální šetření, bez ohledu na pohlaví, SES nebo bez i obor vzdělání, tady máme tady ty vidět základní i střední školy, mám to takovým, ale hlavní jakoby sdělení je, že vlastně ti významně lepších výsledků dosáhli žáci, kteří považovali to, co se čte ve výuce, za zajímavé. Jo, takže je jasné, že si na to, co se čte ve výuce, bychom si měli asi posvítit trochu, protože tady nás příliš povzbuzení nečeká. To žákovské hodnocení zajímavosti textů ve výuce není vůbec příznivé. Těch čísel vlastně vyplývá, že většina žáků je považuje za zajímavé jen občas a vlastně více než pětina deváťáků a téměř teda pětina středoškoláků nebo těch druháků ze středních škol je označila za zcela nezajímavé. Že to určitě není úplně veselé zjištění, povzbudivé. Takže ano, takže vlastně pro ty pozitivní čtenářské zkušenosti se jeví být zásadní ta motivace, ten výběr četby, o zapojení žáků a to přece v těch odpovědích všechno jako zaznívá. Takže co na tom jako vlastně vadí, nebo v čem je ten zakopaný pes? Musím se na to s vámi teda podívat. A pak vás poprosím, když tak po skončení, o reflexi, jestli to taky tak cítíte, nebo jestli mám nějaký jako vlčí mlhu, nebo jsem moc přísná. Tak. Takže tady máme tu první odpověď, ve které velmi silně rezonuje důležitost vhodné četby. Jo, je, myslím si, že se tady jako všichni zhodneme, má zkušenost, že vybrat si čtení ve sebe, najít tu správnou knížku, je prostě proto vlastné a vnitřně motivované čtení jako zásadní. A s tím fakt jednoznačně souhlasím. Ale problém vidím v tom hodnotícím dodatku, který je možná vyšla takovým nějakým jako důkazem toho, že se to tak neděje, jo? Že ta potřeba vnitřně motivovat žáky ke čtení se ve skutečnosti ignoruje. Je pozor. Jo, bohužel, vypozor, já nevím. Já tento dodatek vnímám jako
indicí opravdu takové jakoby nežádoucí zkratky, jo, toho převážení toho jednostranného pohledu. Protože výklad toho, že na textech záleží na tom, co čtou ve výuce, není ale možné omezovat pouze na to rozečtení se. Jo? A vlastně v dobré víře z toho udělat na textech nezáleží. Hlavně ať čtou cokoliv. Jo? Domnívám se, že na textech záleží neznamená povýšit jako tu popularitu a tu přístupnost nad tu hloubku a úsilí. Protože by to mělo být obzvlášť v tom holistickém pojetí těch kompetencí, který si myslím, že jako ať už v tom RVP, které teď ještě platí, nebo v tom RVP, který se připravuje, tak tam hraje vědění a znalosti stejnou úlohu, nebo stejně podstatnou jako postoje a hodnoty. Takže ano. Takže z mého pohledu rezignovat na porozumění dílům Jana Nerudy je jako sejít z cesty a jako ztratit se. Druhá odpověď. Zdůrazňuje zase potřebu znát žáky, jejich znájmy, jejich prostředí. Zase souhlasím, velmi důležité. Ale hned poté následuje vyjádření názoru, že pro pozitivní čtenářské zkušenosti je podstatné zajistit, aby žák vnímal čtení jako prostředek, cestu k výsledku. To je z mého pohledu bod, kde bychom měli opět jako zpozornět. Protože je opravdu dosahování dobrých výsledků smyslem čtení. Myslím, že v tomto se opět, i když zase asi nejspíš v dobré víře autora té odpovědi, příliš moc promítá taková ta výkonová orientace, taková ta potřeba stále něco zvládat, aplikovat, využívat, tady a teď, vyhodnotit, potvrzovat. Nestačí motivovat, co čtení přináší jako samo o sobě, třeba to spojovat s tím výkonem, s tím vnějším hodnocením je nutné, jako ty dopady, které lze měřit, potřebujeme jakoby ty dopady, které lze měřit, které někdo zvenku ohodnotí, potvrdí. Tak a co třetí odpověď? V té se, že můžu popít? Ta vlastně začíná tím učitele všech předmětů. Já mám, nebo čtu tu odpověď tak, že zdůrazňuje vlastně to oborové čtení, což je určitě podstatné a myslím si, že i z toho, co jako zaznělo, co říkala paní kolegyně Mazáčová, i to, co jsem zmínila ze začátku, tak tu čtenářskou gramotnost jde stěží rozvíjet jako bez vědění a znalostí oboru, ke kterému se ten text váže, jakože to je prostě jako spojená nádoba. Ale určitě lze akceptovat, že v tom oborovém čtení se budou víc uplatňovat ty metody práce s textem, že to čtení bude víc prostředkem k cíli, což bude jakoby vlastně to získávání těch informací, respektive potom toho poznání. Ale zároveň by z toho mělo být jasné, že jako na oborové čtení nelze vsadit jako všechny karty. Jo? Že já vím, že je tam učitelé všech předmětů, takže to nevylučuje předměty jazykové. Ale trochu z toho cítím jako důraz na to oborové čtení. A upřímně považovat to plnění úkolů a zadání za cestu, jak posilovat pozitivní čtenářské zkušenosti žáků, se mi jako úplně nezdá. Spíš teda vidím v té odpovědi jako takovou nějakou snahu možná reflektovat ten trend toho oborového čtení. Jak jsem říkala, jako to čtení v oborech je určitě žádoucí, stejně tak je dobře, že se právě i jakoby mimo ty standardní jazykové předměty dostávají metody, jako je podvojný deník, pěti lístek, že se prostě pracuje s tím třífázovým modelem učení. To je určitě velmi jakoby pozitivní, zároveň ale musíme být asi opatrní v tom mechanickém zařazování a v tom jakoby zařazování z důvodu jako aktivizace těch žáků. Pořád by mělo jít jako hodně o ten obsah. Úplně výbornou, teda musím říct, studii k tomu má paní Vladimíra Pánková, doporučuji, tam jsou pak nějaké zdroje. To se teda vystýká těch literárních textů. Každopádně si myslím, že vlastně v tom oborovém čtení musíme být na pozoru, aby jsme nesklouzávali k tomu tréninku těch dovedností, které potom k tomu porozumění čtenému a hlavně k takovému tomu čtení jako
demotivaci číst lépe, více, radostněji, tak asi nebudou úplně vždycky jako přispívat. No a takže jinými slovy. Chtěla jsem tady sdělit, že jsem přesvědčena o tom, že funkční pojetí kompetencí, takový ten důraz na užitečnost, důraz na metodickou výzbroj toho čtenáře, je jedna, pouze jedna jako část. Že to k té komplexní kvalitě čtenářské gramotnosti nestačí a nestačí to proto osvojení si toho hlubokého čtení. A já tady vidím právě velký potenciál, proč to tady celý všechno říkám. Vidím tady velký potenciál a příležitost právě pro knihovny, pro učící knihovníky. Jako být nápomocní školám. Konec, prosím. Být nápomocní. Jako být tady kvalitní literární výchově, vyvarovat se té mechanické práci s těmi metodami kritického myšlení, pomáhat tomu hlubšímu porozumění textům a tím podporovat vlastně radost se čtení. A já se sparafrází reklamního sloganu Radegastu tím, život je pestrý, Bohu dík. Tak děkuji za příspěvek, dotazy, připomínky, komentáře. Já bych se možná zeptal, vy jste tak jako měl takové jako skeptické body. Vypadlo z toho výzkumu něco, o čem jste si říkala, to je jako pozitivní, to mi udělalo radost, tohle ti respondenti vyhmátli. Dobře. Se teď asi naladěná, opravdu skepticky. Ale jo, byla tam vlastně jedna strašně věc pozitivní, která mě hrozně překvapila. A vlastně souvisí i s tím, co tady zaznělo v tom, jak říkala paní kolegyně Mazáčová, že se ta gramotnost rozšiřuje o tu, nebo rozšiřuje, ona tam byla vždycky, ale jakože se zvýrazňuje to pisatelství. A velmi jako překvapivé zjištění bylo, že poměrně dost, já teď si nespomenu na ten podíl, ale bylo to téměř 20% žáků středních škol se věnuje jako ve volném čase pisatelské činnosti typu blogy, recenze, dokonce jsme se tam ptali na nějaký storytelling, ptali jsme se tam na teď už nevím, co všechno, no prostě bylo tam toho hodně moc. A co na tom bylo ještě opravdu zajímavé, a to mě potěšilo, protože na ty nestudijně zaměřené středoškoláky se snažíme také jako tazovat, takže se tam vůbec nebyly žádné oborové rozdíly. Prostě stejný podíl, nebo velmi, myslím, že i o možná 1 nebo 2% body na tom žáci nematuritních oborů byli líp, takže tam si myslím, že je velká příležitost pro toto vzít a využívat, protože možná a navíc víme, že ty dotazníky možná už pak všichni nedoplní, že jo, nebo se toho nezúčastní, takže mám pocit, že by jich možná mohlo být i víc. A že to bylo opravdu jako zajímavé, čemu všemu se tam, byly tam teda i nějaké jakoby řečnické aktivity, ale to si myslím, že byla velmi jakoby zajímavá a pozitivní informace zjištění. Dotaz. My vlastně ve knihovně máme čtenářské dělničky pro děti, chodí nám první stupeň. A v poslední době už jako moc nečtou ty klasiky, to, co jsme byli zvyklí. A vlastně je od nich požadovek na to, aby byl programek na Klapou, Pohledové království. Jestli jako v tomhle jim vyplazet vstříc, anebo trošku víc tlačit do té klasiky, které neznají večerníčky a podobně. Že jak se na to třeba děláte? Já bych vnímala v tom jako hlavně ten důraz na tu radost pro to čtení, já bych jim určitě vycházela vstříc. Jako, já jsem jenom upozorňovala v kontextu toho Jana Nerudy na to, že my bychom neměli rezignovat v těch školách a rezignovat vlastně na to, k čemu směřujeme, ale jako pro to rozečtení a nalezení si toho vztahu, ať klidně to jde přes Klapkovou patrolu nebo přes Poseroutku, ono to samozřejmě jako poroste, ale když je to chytré na srdce, tak si myslím, že to je jako jeden z těch jako důležitých aspektů, který potom jim pomůže to budovat dál a dál. Takže určitě jednoznačně jo, to je jako proč ne. Děkuju moc za otázky i za odpovědi a dovolím se pozvat třetí
přednášící, kterou je Pavlína Lišovská, která bude mluvit o, jak se možná nějaké věci, které jsme byli zvyklí dělat nějakým způsobem, budou muset dělat jinak, protože přerámováváme, a jaké radosti, starosti a otázky může přinášet to, že se snažíme nějaké věci dělat možná systematičtěji, než jak je děláme tak nějak na hodině, nebo na koleni, když k nám občas přicházejí, tak systematičtěji po jakých příspěvek a Pavlína Lišovská. Krásné, dobré ráno. Já jenom, když na moji předřečnici navážu, mám stejný problém jako vy. A jenom taková historka, abyste v tom nebyla sama. Když se dál, před pár lety jsem byla na konferenci v Goethe institutu v Praze. A během mojí prezentace došlo k tomu, že se mi neudělalo úplně dobře a já jsem sama sebe neslyšela, jak mluvím. A vím, že u mě potom stál pan Richter a naše paní ředitelka, která tam byla přítomná tehdy taky, každý z jedné strany. Protíkám, že já jsem výraznější než pan doktor Richter. To byla komická situace. A dneska vždycky, když se potkáme, tak na sebe tak zamáváme konferenci, protože pan Richter je můj hrdina, snažil se mě fakt jako zachránit. Když mě tam potom jako odsunuli k oknu, když jsem si chtěla sednout jako přímě široké parapety na ten parapet, abych byla blízkou toho oka, aby mi to zakázali. Co okno vypadla. Takže nejste v tom sama, doufám, že mě to nepotká, taky dneska jsem docela v pohodě, ale nesnídala jsem, takže uvidíme. Takže snad to bude fajn. Ale teďka už k tomu tématu, které tady pro vás mám. Já jsem vám dneska přišla představit jeden, mohla bych říct vlastně znovu obnovený projekt, do kterého se pustila naše knihovna. Když před pár lety u nás v knihovně vznikla první databanka, ještě slajd následující, tak byla nějaká myšlenka, ale nebylo to úplně 100%, protože ta původní myšlenka byla vytvořit nějaké sdílené úložiště, kde by knihovníci, učící knihovníci mohli čerpat inspiraci pro vzdělávací lekce pro školy. A to tam sice vzniklo, to nějakým způsobem fungovalo od roku 2013, ale byl zádrhel v tom, že to bylo silně byrokratické, protože tam se řešilo spousta právních otázek, co se týká souhlasu s předkládáním, autorskoprávní věci. A ve chvíli, kdy knihovníci byli tou publikací vlastně zabaleni, tak dostali strach. Protože kdo nemá strach tady z těch právnických věcí. A postupně ta databanka jako přestala být plněná, protože říkám byrokracie a nějakým způsobem ustanula. A pak se dělala výzkum, jestli je stále o to úložiště zájem a zjistilo se, že ano. Takže teďka v průběhu posledních, mohla bych říct měsíců, rovno let, se na to, z jakého úřadu na to se díváte, došlo k tomu, že u nás v knihovně, ale i v širším knihovnickém plénu se diskutovalo nad tím, jak to do toho budovnit. A to, co vám tu představit, tak to už je téměř před tím finálním spuštěním hotový projekt, který ale má k sobě v návaznosti ještě další přidružené aktivity. My jsme v loňském roce na podzim podávali žádost do dotačního programu FISK 1, abychom dostali penízky na to znovu obnovení té databanky a na další aktivity, které se k tomu drží. Bylo nám vyhověno, za což moc děkujeme. A nyní teďka v tomto školním roce, já už jsem tak zblbla z toho vzdělávání, nyní v tomto kalendářním roce probíhají všechny ty aktivity. Začínali jsme začátkem března ty aktivity spouštět. Ještě tomu předcházel jeden jiný projekt, který se jmenoval jenom spolupráce knihů a škol a v tom projektu byla uspořádána velká konference, která právě předesílala všechna témata, kterým se budeme dělat. No a procese databank, co se nám bude snažit naplnit, je jedním z pilířů koncepce rozvoje knihovny České republiky a zejména ten pilíř knihovny jako vzdělávací a vzdělanostní instituce. Myslím si, že to je velmi důležité v tom smyslu, že opravdu se v knihovnách snažíme být těmi dobrými partnery v tom vzdělávání a snažíme se přinášet těm školám jakousi nadstavbu vzdělávání a být tím oporou, případně pomocí v tom, když třeba chápou, jak nějaké téma, v případě, jak ho naplnit. Možná si to slovo mám použít, já se ho strašně bojím použít, možná i záživnějším,
tam někdo upomenuje možná, pokud je to někdo ze školství, záživnějším způsobem jde v tom formátu vzdělávání. Tak, další slide. Jsem říkala, takže můžeme klidně ještě na další. Co je cílem databanky? My bychom chtěli hlavně přinášet nějakou inspiraci těm knihovníkům, protože se dost často stává, že někdo poptává v knihovnických konferencích, nemáte něco k tématu a pokračuje ta otázka dál. Chtěli bychom, aby tam byla inspirace na takové to prvotní nahození tématu. Když potřebujeme se nějak podpíchnout a pokračovat, jakým způsobem to nastavit ten vzdělávací program, který chceme podpíchnout nějakým způsobem, ale nemáme něco, co by nám pomohlo se rozvět v tému. Chtěli bychom, aby v rámci databankových aktivit byly podpořeny i možnosti pro sdílení dobré praxe, protože si uvědomujeme už jenom z toho důvodu, že to vidíme neustále i na seminářích, které pořádá naše knihovna, na těch seminářích, kam běžíme třeba i tady na NASIVu, že to sdílení je prostě potřebné. Z toho se v knihovnictví dál nelze, nebo ne, nelze dál fungovat a vždycky je fajn vidět to i z jiného úhlu, jenom z toho našeho, který může být někdy opravdu jako úzce zaměřen. A samozřejmě by databanka měla být takovým tím metodickým rámcem, protože to, co tam bude předkládáno, to, co tam bude možnost si stáhnout, tak to šlo nějakou, už opět to slovo revizí, a je k tomu přistupováno, aby to bylo i pro současné děti hodnotné, i pro současné vzdělávání užitelné a hlavně funkční. Tak co nás v projektu letos čeká? Těch bodů je několik, ani jsem tam nevypisovala ještě úplně všechny, protože některé jsou méně vzdělávané. To asi nejdůležitější, co už začalo probíhat a k čemu vám můžu dát vlastně už prvotní zpětnou vazbu, tak jsou vzdělávací semináře. Vzdělávací semináře aktuálně proběhly v Kutné Hoře, teďka před týdnem vlastně v Českých Budějovicích, teď v květnu. A máme aktuálně proškoleno něco kolem 50 knihovníků. A z těch zpětných vazeb vyplynulo, že oni od toho neměli moc velká očekávání. Že vlastně hrozně chtějí nějakým způsobem se dovzdělat v tom, jak správně tvořit vzdělávací lekce pro školy, jak je uchopovat, jak využívat metody kritického myšlení, ale nevědí třeba jak na to. A ve chvíli, kdy my jsme tam za nimi přišli a opravdu jako úplně od začátku jsme prošli celý ten proces toho, jak ty vzdělávací lekce tvořit, jak si nastavit ten model EUR, evokace, uvědomění, reflexe, jakým způsobem se dají využít metody kritického myšlení, když jim tam ukážeme příklady dobré praxe na několika lekcích, které si tam vyzkouší a oni sami na konci si vytvoří svoji vlastní lekci na knížku, tak odchází vlastně spokojeni s tím, že mají ten základ pro to, aby mohli pokračovat potom dál a vědí třeba i další zdroje, kam se podívat, na co se obrátit. V nadcházejícím období příští měsíc by mělo toto školení proběhnout v Hrubaci. Teď aktuálně už tam máme přihlášeno tedy 40 lidí, takže už máme skoro stop stav. A zároveň by mělo 24. června proběhnout v Brně. Takže pokud je to někdo, kdo má zájem o to přijít se podívat, tak se srdečně zvání na stránkách Skipu, visí už teďka přihlašovací formulář, byste se tam chtěli přihlásit. Potom pro přeskolní, který dáme ještě v září do mé milované Olomouce a tam vlastně bude poslední fyzický seminář a ještě potom v posledním období proběhne webinář, kde vlastně všichni, co už účastníci byli a zároveň ti, co nebyli, si mohou zopakovat, co se probíralo na těch setkáních a případně to ještě bude nějakým způsobem rozšířeno o ty požadavky, které šly v průběhu těch jednotlivých setkání. Dále vzniká metodická příručka. Já jsem o metodické příručce mluvila už právě přes dnu na té konferenci u nás a říkala jsem, že jako píšu, ale ještě není. Ona není stále. Není z toho důvodu, že jsem se hodně hluboce po té konferenci zamyslela nad tím, jestli má smysl jí dávat ven dřív, než budu vědět, jak přesně budu změněna RVP. Protože já to mám teďka nastaveno tak, že pracuji se starými RVP s tím, že přihlížím k těm možná novým, ale stále nevím, jak to bude fungovat. Takže já jsem se rozhodla, říkám ty tady zcela veřejně, že příručka bude, ale bude později, než jsem si myslela. Je mi to hrozně líto, protože jsem chtěla, aby byla hotová do léta, ale nevím, jestli do léta se stihne všechno zprocesovat s těmi RVP. Takže ještě potom varianta, že se to vydá v té podobě, v jaké je to teď, s tím, že tam budou odkazy na nová RVP a na předpokládané změny, a potom dodatečně bude vydána nějaká revize, můžu vám opět to slovo
a nějakým způsobem se tam zreflektuje pak všechno, co se stalo. To je cesta. Ale zase si říkáme, a to jsme právě opakovali i na těch dvou školeních, už v semináři, které už proběhly, že musí počítat s tím, že ty změny nastanou. Že sice jim teďka vysvětlíme, jaké máme klíčové kompetence vzdělávací oblasti, průřezová témata a všechno, ale že už teďka víme, že třeba za půl roku, za rok možná, až to všechno se zprocesuje, to bude jinak. Takže uvidíme, jak to bude. Já se k tomu nějak postavím, ale chtěla bych to opravdu udělat pořádně, aby to stalo za to, když už to půjde. Jinak ta příručka vlastně má být tím metodickým rádcem pro ty, kteří se nedostanou na semináře ani na ten webinář. Měly by tam být ukázky metod kritického myšlení, ale nejen jich, i s praktickým příkladem, jak to použít na nějakém textu. Měly by tam být na základě hodně textů, které jsem měla možnost načíst od paní doktorky Mazáčové o tom, co to vlastně je ten učící knihovník, jaký by měl být. I to tam bude nějakým způsobem zreflektováno, za což moc děkuju, protože ty vaše texty jsou, tvoje texty jsou opravdu vždy užitečné, to je pro tohle. A je to dobrá inspirace i pro další tvorbu. Tak potom budou vyhlášena témata k tvoření lekcí a následně budou vyhlášena. Díky tomu, že jsme podpořeni z VISKu, tak můžeme i těm letošním autorům dát honoráře za to, že programy vytvoří. Je to i ta finanční motivace je tam nějaká, což si myslím, že je také fajn, ale má to jednu podmínku a to tu, že ten, kdo bude vložen následně do databanky, musí mít ten program vyvěřen od pedagoga a od ní zpětnou vazbu. Budou na všechno formuláře a i ten pedagog, který bude tu zpětnou vazbu psát a s tou svojí třídou přijde na ten program, tak on dostane malý za tu práci, kterou má tady ten účel. No a následně říkám, bude ověřování těch vytvořených lekcí, zpětná vazba a vkládání do databanky, ale to už jsme v hlubokém podzimu až zimě, takže to ještě je teďka velmi daleko. Komu bude databanka sloužit? Já jsem záměrně vypíchla do samostatné kolony ty začínající knihovníky, protože se domnívám, že to je jedna z těch nejvíce ohrožených skupin, protože oni dost často bývají na knihovně sami, nemají nikoho, kdo by je mohl přijít inspirovat, kdo by mu říkal, jak se to dělá. A tím, že jsou tam sami, tak dost často nemají ani možnost někam vyjíždět, nemají možnost jezdit se vzdělávat, pokud není zrovna nějaký webinář. A i ten je pro ně problém, protože provozní doba. A tam si myslím, že ta databanka by jim mohla velmi pomoct. Stejně tak bude sloužit samozřejmě knihovníkům malých velkých knihoven. A zároveň těm knihovníkům, a to už jsem mluvila, kteří hledají inspiraci na to, jak pojmout vzdělávání. Tak, čím nás databanka obohatí? To asi nejvíc, co tam bude, tak je taková inspirace, v případě Staronová, záleží, jak se na to podívá. Bude tam to sdílení dobré praxe, což probíhá mimo jiné na těch seminářích. Doufáme, že tam dojde i k nějakému rozvoji těch kreativních dovedností, které mají knihovníci a že to nějak pomůže namotivovat k tomu, aby zkusili popřemýšlet o vhodně vzdělávací program trochu způsobem. A zároveň doufáme, že nejenom to školení, ale celá databanka pomůže přispět k tomu, aby se tvořily lekce kvalitní, aby byly originální, aby každá měla nějaký třeba i přesah. A hlavně, aby to byly lekce, které pomohou těm knihovnám opravdu tím hrdým partnerem vzdělávání ve školy. Protože si myslím, že ne všechny školy, a vím to i právě z té své vlastní praxe, že ne všechny školy vnímají tu hodnotu těch knihoven, tak jak by mohli, možná bych skoro mohla říct, i měli. I v tom doufáme, že nám to následně dám knihovníkům všem, že teda to se nějak posunout. Tak co se týká toho prostředí, já jsem předtím říkala, že ta databanka nevypadala úplně tak, jak bychom si ji představovali. Současná podoba databanky vypadá jako knihovní katalog. Takže si myslím, že pro nás knihovníky bude poměrně jednoduché se v tom orientovat. Obrázek, co vidíte na levé části obrazovky, tak je základní vyhledávací maska, kterou tam máte. S tím, že si tam budete nutno volit různá kritéria, podle kterých si budete vyhledávat podle názvu, podle klíčových slov, podle, doufáme, teďka se nastavuje zrovna, tak doufám, že to všechno klapne, podle autora, pokud by vám vyhovoval třeba něčí styl práce, nebo toho, jak tvoří metodiky, tak abyste to dokázali podle toho.
a podle dalších a dalších oblastí, podle kterých se dají ty programy nějakým způsobem kategorizovat. No a potom na té pravé části obrazovky vidíte už záznam z jednoho programu. V tuhle chvíli, když jsem to screenovala, tak tam ještě nebyla daná ta kolonka klíčová slova, která tam ještě teďka přibude. Ale už tam vidíte, že je vypůjčena na cíle programu, vidíte tam pro koho je určena, pro které cílové skupiny, třeba z jakého vznikla projektu, kdo byl autorem a tak podobně. Jinak bude to vlastně fungovat tak, že databanka nebude spoplatněná, kdokoliv bude chtít, tak se do ní může registrovat a teprve po registraci, když se přihlásí do svého uživatelského účtu, tak si bude moct ty metodiky stahovat. To je jediná vlastně překážka v tom, abyste si to mohli stáhnout rovnou, aby tam vlastně pro nás statistika, pro nás se z toho vytvoří statistické údaje, pro vás to bude jenom dvě kliknutí, takže doufám, že to tak bude dostřed. No a ještě co se týká výhledů do budoucnosti, tak já už jsem tady o spoustě věcech mluvila, ale to jedno, co jsem ještě, nebo vlastně dvě, co jsem nezmínila, tak je to, že zvažujeme i možnosti využití AI při tvorbě vzdělávacích programů, protože oni by měli jít s tou dobou a měli by zkusit, co vlastně AI může těm knihovnám při tvorbě poskytnout. Jestli to budou jenom třeba vizuální materiály, nebo jestli to budou třeba i možnosti vázet nějaké práce a podobně. Uvidíme. Zatím k tomu nemám ještě podrobnosti, jakým způsobem to bude probíhat, ale testování letos v podzimním období, tak snad to všechno probíhá. No a potom jedna věc, a to doufáme, že už se postupně tvoří, protože se snažíme všechny ty účastníky těch seminářů motivovat. Říkáme jim, že bychom byli rádi, kdybychom v tom nezůstali sami, protože ten tým, který máme, tak je opravdu maličký. Ještě s kolegyní Ivetou Cehelskou jsme vlastně dvě hlavní koordinátorky a obsahové garantky, a k nám se přidružili ještě další dva lidé, a to jako všechno z toho hlavního, z té hlavní části. Potom jsou tam ještě přidružené nějaké drobné výpomoci, ale není to ten hlavní tým. Hlavní tým má aktuálně 4 lidi. A my bychom byli rádi, kdybychom nezůstali sami v tom smyslu, že bychom si rádi proškolili další knihovníky, třeba v dalších krajích, v dalších regionech, kteří by nás v následujících obdobích mohli pomáhat školy další, popřípadě si nějak podílet, participovat na tom vzdělávání další, na uspořádání seminářů. To jsou naše výzva. Ještě tady, jste chtěli, už funkční nyní mail databanka@zavináčkojama.cz, kdybyste se potřebovali na cokoliv ukázat. Telefonní číslo k nám do kanceláře, musíte se obávat, kdyby to vzal někdo jiný, nesedíme tam sami, je nás tam více. Klidně se ale po nás můžete ptát. A to je z mé strany, prosím. Za příspěvek, dotazy, připomínky, komentáře. No, jste na začátku mluvila o té přípravě byrokracii. Tak mě zajímalo, jak s tím pracujete teď, jestli se to změnilo. Výborná otázka. My teďka aktuálně probíhají konzultace s právníkem a snažíme se, protože takhle, když se tehdy chtělo vkládat do databanky jakýkoliv program, tak když jste se tam registrovali, tak jste tam dostali dva formuláře. Jeden pro vás a jeden musel podepsat váš zřizovatel. Takže buď to byl ředitel knihovny, anebo to byl představitel jako město, obec. Takže než jste sehnali starostu, tak to byl docela problém. Takže to byla hlavní překážka. A když jste tohle to dokázali, tak potom jste do toho vstoupili a chtěli jste tam něco dát, protože každý knihovník má nějaký super program, kterým se může jako prezentovat. Takže jste podepisovali minimálně další jeden formulář a zase jste si museli vyžádat nějaké podpisy, vlastně souhlas s uvolněním autorských práv a souhlas s tím, že vaše, a teďka mi vypadne to slovo, já se na to nevzpomenu, za to se omlouvám, souhlas s tím, že vaše zaměstnanecké dílo bude moct být volně užívání i dalším jako lidem. Takže papír a pořád nějaký papír a nebylo to úplně jako 100%. Takže teď se to snažíme co nejvíc jako odbourat tady tu část. Určitě nějaký papír se podepsat bude muset, protože autorská práva, ale věřím, že to nebude tak příšerně byrokratické, jako to bylo. Takže uvidíme. Ano,
Tak ale nedokážu vám to 100% říct, ale vím, že v rámci toho letošního projektu bude finančně, jako co víme, že bude finančně podpořeno z projektu, tak bude 19 až 20 metodik. Teďka nevím, jak je tam přesně stanovený ten počet. Na informace, jaká je cenovka toho materiálu. Respektive, když se vytvoří jedné metodiky, co jako dlouhodobě, jako ta škála, je, že dostojí, existuje takový do tvorby, peníze pro toho učitele. Tak jim dostává nějaké peníze za to ověření. Tak můžete řádově. Učitel v řádech malých tisíců, jakože tam je to jako nízký tisíc a ten knihovník v řádu tisíců, ale jakože není to víc než 5, takže. 10 000. Ne, to ne. 8 000. Není to dražba. Můj třetí dotaz, vlastně takový jako dotaz, nedotaz. Jsem před rokem nějaký diskuzi o databance. A když jsem takové disentní stanovisko, když jsem říkal, hele, co rozumím, teďka modelu umělé inteligence, jo, půjde víc se jako zaměřit na ten model, to trénovat, dávíme tam ten kontext toho kritického myšlení a dodělíme ty asistenty a možná méně dělíme 10, 20, 30, 40 jako těch hotových nějakých věcí. Když se zaměříme na to, aby když vidí, že včera byl sedmý den ročníků, ve škole nabízím metodiku vytvořenou na míru a zároveň si můžu od té školy vytáhnout její RVP, kterým nadkrmím ten model a on mě řekne, hej, oni jedou po nemontessori, tak proč si dělo? Teď tak jako fabuluje. Ale jestli, vy jste vlastně říkala, že to jako testování toho AI tam je, zároveň moje disentní stanovisko bylo, hele, pojďme udělat celý ten design jako znovu, jako ať prostě není založen na tom, že tady mám nějaké peníze, které prostě můžu podpořit 20, 30, 40, 50 metodik. A vy jste říkala, že vlastně chcete do toho přispívat další lidi, rozumím tomu, ale jestli jako věříte tomu, že se celá republika jako spojí a že to z těch 20 zaplacených najednou bude 40, 50, 80, nebo jestli těch 20, 30 finální stát. A teď zpátky si tu dotazu padlo, jestli jako jste fakt jako neuvažovali nad tím, že byste nějakou část energie mohli vyhnout tomu, ukrmit tu hydru, ten model, aby byl ten jako pomocník, který tomu štučícím knihovníkovi pomůže během půl hodiny udělat pomocí díky publikacím Pavlíny a vašim Lidským listu a RVP, co tam jako nám dáte, aby to najednou ukázalo ty výstupy. Já. Tak je ten dotaz. Já řadě říkám, že bych nikdy, a to podtrhuju dvakrát, nikdy neabsentovala na práci knihovníka. Prostě já si myslím, že ten člověk by do toho měl tu vlastní invenci vložit, protože pokud to za něj udělá AI, tak to není jeho práce, i kdyby jí to přikázal, jako že kdyby to po ní chtěl. On to sice musí nějak naformulovat, ale prostě pořád o tom neuvažuje sám, asi jako pomoc. A ta databanka má sloužit jako prvotní inspirace. Já neříkám, že potom nemůžu jít a říct si, hele, byly nějaké africké pohádky. To je vlastně super nápad a co všechno se dá ještě o Africe s těmi dětmi dělat, AI by poradil. Ale neviděla bych to tak, že ta metodika bude čistě vytvořena jako 100% jenom AI. My chceme testovat, co nám AI může poskytnout, takže jak nás může dál obohacovat a co pro ty metodiky může udělat, ale neviděla bych to tak, že bude jenom vytvářet a generovat ona. I když bychom to chtěli mít. Tam se není ten jako lidský dotek toho knihovníka s tou autentickou, perceptickou, odbornou zkušeností. A my říkám, že ten model je lepší didaktik, metodik, je odborník na cokoliv, než kdokoliv z nás. No ano. Ano. A my se potom vážili lidský moment, nebo naší jeho... jako kdyby tam se dělal, dostal nějaký vstup a s tím pracoval, tak mám pocit, že to jiné, když řekneme, hej, africký pohádky, tady zvládneš udělat a pokupíš EUR a pokupíš tady nějaký pedagogické principy, dáš důkaz jeho učení a dokážeš udělat druhé jako zpětnou vazbu a dokážeš to jako vnuk. Protože by to jako učitel praktivně dokázal, tak jako wow. Jenom ještě k tomu jedna myšlenka. Jde totiž o to, že ve chvíli, kdy vy půjdete do té databanky, stáhnete si metodiku s africkými pohádkami a podíváte se na ně a řeknete si, tyjo, tady jako super nápady, ale já bych to dělal jako jinak. Tak stejně do toho dáte to něco vašeho. A ve chvíli, kdy jako vy přistupujete, to je
dílo úplně cizího člověka pro vás a vy si ho nějak vezmete a stejně si ho přetvoříte tak, jak byste to dělali vy, protože já vnímám, že nikdo z nás není schopný pracovat úplně přesně jako stroj podle toho, co mu to jako nařídí. Což vlastně tak dopadlo i s tou AI. AI to ztrácíme čas, že? Jenom kratičký komentář paní doktorky, jinak to posuneme do kuláru. Já bych chtěla jenom vstoupit do této debaty tím, že zítra dopoledne v prvním přednáškovém bloku bude mluvit mimo jiné pan doktor Škyřík a bude tam celá ta sekce věnovaná právě příležitostem o tom, jak uvažovat o AI jako o nástroji právě pro tuto potřebu. A připojí se také jedna z knihovnic, která už to právě při designování lekcí využila a bude vám chtít ukázat nějakou možnou inspiraci. Takže si myslím, že toto je úplně skvělý první vstup k tomu, jak o tom potom přemýšlet a jak jako hledat vlastně balancovat to, o čem jsme se bavili teď, součástí té diskuze. Takže debata bude určitě zítra možná. Pardon, já se omluvám. Začíná čas. Hlásili se další dvě ženy. Omlouvám se, přesuneme to do kuláru, jinak nestihnete svačinu. Most, který nás teď čeká, teď jsme se soustředili na konkrétní produkty a čeká nás vstup do fenoménu hry. Fenomén hry je hrozně zajímavý tím, že filozofie posledních 30 let říká, hra je nejzajímavější to, jak si hrajeme vevnitř. Hra nemá ten cíl a ten prožitek, který s námi něco udělá v tom nitru. A já jsem moc rád, že můžu pozvat dvě kolegyně z Moravské zemské knihovny, které budou mluvit o tom, jak pomocí hry proměňovat vše vnitřní uspořádání, jak možná do toho procesu té bytostné nejistoty, o které tady byla řeč, vstoupit nějakým specifickým zážitkem. Vítám kolegyně Chalupskou, pardon, a Klocevou, a určitě se vám slovo. Děkuju za slovo. Jenom organizačně jsme se domluvili, aby jsme tady nemuseli postávat obě, takže se vystřídáme v průběhu toho tím, že sedíme takhle vepředu a máme to vlastně v dosahu. Naše hra, kterou jsme vytvořili jako takovou alternativu komentovaných exkurzí, má název v Poznaj MZK s Amosem. Proč? A s Amosem se dovíte za chviličku. Ale než vůbec začnu, tak bych ještě chtěla zmínit třetí spoluautorku, která vlastně byla takovým prvním pozitivním dopadem té naší hry při té tvorbě. A to paní magistra Kristýna Juránková, protože díky tomu, že jsme si měli naše knihovní trošku odrostlejší, pravda, dítě, tak se podařilo otěhotnět a v současné době si užívá na mateřské dovolené. Takže to je první pozitivní dopad tvorby našeho Amose, našeho knihovního dítěte. Doufám, že se nás sleduje online. Nevím, co potom se mnou provede. Tak a teďka se vrátím zpátky asi tak o 2 roky, kdy vlastně jsme byli postaveni před úkol doplnit tým, který prováděl exkurze v Moravské zemské knihovně, protože jedna z kolegyň, která odešla do důchodu. No a protože my tady s Andreou pracujeme jako informatorky a vlastně sedíme na informacích, takže úplně v první linii, tak jsme pochopitelně viděli a sledovali i to, že při těch komentovaných prohlídkách, kde štrůdl studentů vepředu něco vykládá a ty vzadu se tam tak jako rozhodí, že jim někam svědčím, ale čučí u toho tvůli. No a takže jsme si říkali, tak takhle ne, tohle toto prostě nechceme, ještě jsme si vzpomněli na klasický film Kachny, takhle to prostě dělat nechceme, chceme nějakým způsobem jinak. Chceme, aby to bavilo v první řadě ty studenty a samozřejmě potažmo potom i nás. No a tím to vlastně celé vzniklo a protože teďka byla spousta takových těch únikových her všude kolem nás, jich narážíme na ně, tak jsme neudělali únikovou, ale udělali jsme vnikovou, protože my nechceme, aby nám z té knihovny unikali, ale chceme, aby naopak do ní pronikli a aby do ní vnikli. A tím, aspoň doufám a podle ohlasu si troufám tvrdit, že to tak je, a jsme vlastně nějakým způsobem těm exkurzím dali takový úplně jiný rámec, nezvyklý a
Myslím si, že docela se nám to zatím za ten rok, co to máme v provozu zhruba a co jsme tam provedli nějakých asi 180 studentů, jak jsem se včera dívala do statistik, tak se to zatím docela asi daří. Z čeho jsme vycházeli? Byl tady zmiňovaný Divoj, který je myšlenkovým otcem zážitkové pedagogiky, takže tady je to přímo aplikováno v praxi, protože vlastní zkušenost je to nejcennější, co vlastně člověk může, jakým způsobem se může učit a aktivní učení je to nejlepší, co můžeme těm studentům dát. V nějakém průzkumu nevím už, kde, teda přiznám se, že zdroj neznám, jsem se dočetla, že 90% z toho, co prožijeme, si pamatujeme, zatímco pouze 10% z toho, co si přečteme. A proto jsme chtěli, aby ti studenti vlastně si tu knihovnu vlastně sami prošli, prožili a podívali se, co se jim může do budoucna hodit. A zároveň i nějakým způsobem byli nuceni k nějakému tvořivému postupu. Cílovkou hlavní pro nás jsou středoškoláci, čili ve věku zhruba 15 až 11 let. A snažili jsme se vypíchnout si v prvně nějakou takovou tu specifiku těch studentů, jednak z toho, co máme odpozorované, jednak z vlastních zkušeností, jednak z toho, co vidíme kolem sebe a i na základě nějakých pedagogických znalostí. Studenti chtějí se bavit, ovládají mobilní technologie, vidíme je neustále na ulici a kdekoliv s mobily v ruce a jsou orientovaní hlavně na své vrstevníky, svět dospělých, prostě proti tomu revoltují, rebelují, prostě je to nezajímá, oni jsou ti hlavní a ti kámoši, prostě jejich, co jim řeknou, je pravda a rodiče a dospěláci jako to vůbec prostě neberou. No a tak vlastně vznikl jako průvodce AMOS, protože jsme si říkali, nebudeme je provázet my, protože my jsme starí, a dáme jim průvodce vrstevníka. A to je vlastně příběhově student, jejich vrstevník, jejich kamarád, ovšem liší se od nich jednou důležitou věcí a to, že chodí do knihovny, zná knihovnu, nestydí se za to a chce je představit svým spolužákům a ukázat i svým kamarádům, co všechno ta knihovna nabízí a co všechno ta knihovna, jaké možnosti vlastně má. A v neposlední řadě jsme tomu přizpůsobili i jazyk a formu zadání těch jednotlivých úkolů, který máme umístěný na QR kódech. A sice, a musím pochopitelně při zadávání tyká, používá obecnou češtinu, nejsou tam teda žádné jejich vulgarizmy, tak daleko jsme nešli úplně, ale je to takové prostě familiární, tak jak snažili jsme se hodně napodobit ten jazyk, kterým ti studenti běžně mezi sebou mluví. A pro zadání většinu úkolů jsme zvolili formu komiksu. Což si myslím, že zase jim trošičku těm dětskám přiblíží, nebo oni moc nečtou ty texty, víme, že když máte dvě tři věty, tak úplně to zadání těch úkolů není pro ně atraktivní, takže jsme se to snažili prostě hodit do těch krátkých, jednoduchých vět, tak aby to pro ně bylo srozumitelné, ale aby je to bavilo. Co je cílem naší hry? Pochopitelně, tak jak už jsem zmínila, předat informace zábavnou formou. To je asi první takový nejdůležitější cíl. Seznámit je pochopitelně s našimi službami, pokud možno je i přitáhnout k tomu, aby se k nám zaregistrovali, začali k nám chodit, aby vlastně zjistili, že ta knihovna jim má co nabídnout. Začít používat ty online zdroje, takže po registraci vlastně získají i přístupy vzdálené k některým těm našim databázím a portálům. A dále potom rozvíjet samozřejmě kompetence v dovednosti kritického myšlení, kompetence k řešení problémů a hlavně je opravdu nějakým způsobem táhnout té knihovny, tak aby oni měli možnost volby vlastně při tom plnění úkolu, protože nejdou, nenavazují na sebe po těch jednotlivých patrech, můžou si vlastně procházet v libovolném pořadí. A tím pádem mají takovou jakousi svobodu, můžou se déle zastavit u toho, co je více zajímá, pochopitelně tam časové omezení, ale můžou vlastně si v podstatě mají tam dost velkou možnost volby a svobody. Rovněž si můžou vybrat, jestli si chtějí tu hru projít sami, anebo jestli třeba chtějí s kamarádem, s kamarádkou ve trojicích. Úplně nechceme ty velké organizované skupiny, protože
narážíme na takové bariéry trošičku, co se týče hluku. A Samos. Myslím, že když se sem podíváte na ten slide, tak na první pohled je patrné, proč je to AMOS. Jednak odkazujeme na plastiku, která je vlastně na průčelí Moravské zemské knihovny a je inspirována AMOSovým labirintem světa a rájem srdce. No a potom samozřejmě škola hrou a vzdělávání. A teďka v tomhletom bodě předám slovo mé kolegyni, která vám něco o té praktické stránce té hry a o tom, jak vlastně ta hra probíhá a jak to funguje. Neřekneme vám toho úplně moc, protože vás samozřejmě zítra chceme vidět a chceme vás napíjat do poslední chvíle. Prosím, je to tvoje. Děkuji. Drá Klocová, jak už říkala kolegyně, jsem informátorka z Moravské zemské knihovny a trošku vám teda tu hru představím, v čem ta hra spočívá. Tak, máme k tomu vlastně prezentaci, ty studenti, když k nám přijdou, tak vlastně si je vezmeme do konferenčního sálu a na úvod je seznámíme s takovou krátkou historií MZK, protože je to knihovna s dlouhou historií a bylo by škoda to těm studentům neříct. Takže to je takový velmi krátký úvod, aby jsme je moc nenudili a nezasypali tou teorií. A potom už dostanou pracovní listy a vypustíme je do budovy, kdy v tom foaje, které je veřejné a může tam být i trošku hluku, protože ti studenti většinou vyráží ve skupinkách, jsou to, doporučujeme, tak dva až tři ty studenti a oni se potřebují poradit. Proto jsme ty QR kódy dali do toho foaje, kde oni si to na ten telefon načtou, můžou se poradit, můžou řešit do té studovny a tam přece jenom je to klidová zóna a je potřeba, aby tam ten klid byl, takže tím, že oni už se poradí, tak potom řeší ten QR kódy jsme vybrali proto, že vlastně každý má těch studentů, jak říkala kolegyně, každý chodí s tím telefonem a je to takové přirozené, je to lepší, kdyby měli prostě hromadu těch papírů. Ty kódy jsou barevné, protože každé patro Moravské zemské knihovny má nějakou barvu, tak i ten kód má tu barvu, a aby se jim to taky dobře hledalo a nestrávili spoustu času hledáním toho kódu a pak už jim nezbyl čas na ten úkol. Pak vlastně splnění toho úkolu vždycky v každém tom patře, ten úkol je koncipovaný tak, aby zjistili, co to patro jim nabízí, jaké jsou tam poskytované služby a aby se tam trošku orientovali. Získají vlastně písmeno do tajemky. Cílem je vlastně získat tu tajemku po vyluštění všech těch úkolů. Tak, ty úkoly. Takže jak jsem... No, zjistili, že sdělíme obrazovku, víte, takže to potřebujeme. Ty úkoly vlastně, jak jsem říkala, každé, snažili jsme se vždycky z toho patra vybrat to důležité, jako je třeba knihovna Milana Kundery, zahraniční knihovny, ale také takové ty praktické věci, jako kde si vyzvednou prezenční výpůjčky, jak to funguje, jak se orientovat v těch připravených výpůjčkách. Takže nejenom to, co nabízíme, ale také i ty praktické věci, protože jak jsme v těch službách, tak jsme zjistili, že spousta těch studentů nám tam obíhá a vůbec se jako neorientují a neví, co s tím mají dělat. Tak já poprosím další. Takže to je ukázka toho úkolu. Snažili jsme se, aby to nebylo takové jenom jako jednotvárný text a aby se jakoby trošku bavili. Takže takhle vypadá třeba jeden z těch úkolů, že je to komiks, aby to pro ně bylo také trošku zábavné. Tak, prosím, další. Co potřebují těch, v podstatě skoro nic, potřebují ten mobilní telefon, který mají, dostanou ten pracovní list, tušku, mají těch 45 minut, ale vždycky jim říkáme, že ten čas je orientační a že v podstatě jakoby není důležité,
ani tak jako zjistit tu tajemku a splnit všechny ty úkoly, jako projít si tu knihovnu, zažít si to, podívat se, co všechno umíme, co všechno nabízíme a taky to, že jako knihovna umíme být hraví, že opravdu nejsme jenom taková ta vědecká knihovna pro ty studenty, ale že si umíme i hrát, a tak aby k nám chodili si hrát, aby k nám chodili rádi. Tak, takže toho jsme s kolegyní Danou Chalupskou nalákali, tak rozhodně zítra přijďte si vyzkoušet tu naši hru. Vždycky studenti i vy dostanete odměnu, takové jsme si udělali takové krásné placky a spoustu samozřejmě ještě jiných věcí. Takže budeme moc rádi, když přijdete zkusit si a budeme taky rádi za zpětnou vazbu, jak se vám to líbilo, co bychom ještě mohli zlepšit. No. Děkujeme moc. Děkuji za tím dotržení času, prostě pro dotazy, připomínky, komentáře. Na co byste se chtěli zeptat, co byste chtěli podotknout? Já bych se zeptala teda, jestli nepředbíhám. Už ta hra je, ne? Už je to teda, už to má reálně existující produkt, který nabízíte školám, už teda máte. Z kolika žáky to testovali? Nebo... Už ten tam třeba bych zmínila, že zhruba to jako za ten rok, teďka to teda nemělo ještě žádnou velkou propagaci, až vlastně někdy před měsícem, tuším, se mi to povedlo dostat na webové stránky, jinak to bylo pořád taková jako utajená alternativa. A za tu dobu, za ten rok, zhruba asi 180 studentů tím prošlo. Dobře, a takže vnímám to tak, že ta vaše zítřejší aktivita by měla být takovou otevřenou dílnou, kde vy budete stát o zpětnou vazbu. V podstatě ano. Ano, takhle jsem to... To je vlastně ten cíl, jenom tak stavit, ale... My jsme tam vytvořili... Hodnotit, diskutovat o těch. My jsme tam vytvořili vlastně pro ty, co zítra přijde ten pracovní list QR kód s online dotazníkem, který potom vyhodnotíme v rámci toho urychlení, protože ten čas bude poměrně asi napjatý. Takže... Potom jako tu zpětnou vazbu vlastně můžeme dostat i ex post. Samozřejmě budeme rádi i za přímou zpětnou vazbu na místě, ale pokud budeme vidět, že nestíháme čas, tak zase, abychom tady zbytečně neblokovali vás, tak jsme se domluvili, že to uděláme touhle formou. Dobře, děkuji za upřesnění. Děkuji moc, další dotaz. Já jsem se chtěla jenom tak krátce zeptat, jaký teď pilotu, jaký druh škol u vás byl nejčastěji a žáci kterého ročníku? To jsou středoškoláci. Středoškoláci, většinou jsou to prváci, druháci. A jaké školy převažují? A mě to různé, to gymnázia, průmyslovky, tam je to jako hodně jako, jak řekla, těch oborů je tam spousta. Jsou to maturitní brněnské školy. Brněnské školy, i když zrovna včera se nám zahlásili z Českého Těšína, že mají přijet někdy koncem června jako tam. Díky. Tak si chci, prosím představit, že tady naše aktivita vyniková zážitková studiuje v Rimfilu Virginia. Že by se dalo po nějakém zpracování do databáze a práci kolegiálního sdíle, když je jako využívat. Je to personalizované pro vaše knihovnu? To je absolutně personalizované. To je prostě napasované přímo na ten prostor. Takže jako samozřejmě se dá udělat nějaká obecná metodika jako inspirace. To určitě ano, ale vzhledem k tomu, že jsme to všechno dělali na koleně a museli jsme se naučit generovat QR kódy, já jsem se naučila kanvu a tyhle ty věci u toho jako přímo na koleně, takže nevím, jestli jsem schopna, jako, nebo jsme schopni zpětně tu metodiku nějakým způsobem dát dohromady, že to vznikalo tak jako všecko na koleně a víceméně živelně, jenom tak jako co jsme se domlouvali a intuitivně jsme to nějakým způsobem dávali dohromady, takže dost asi těžké ex post k tomu něco tvořit. A hlavně každá kniha je jedinečná. A nějaké principy, na kterých ty stojí, to by asi, co by asi šlo, no, my jsme opravdu byli tým ve třech lidech. Ne, v podstatě zhrnutí z té prezentaci, ty principy, na kterých jsme to stavili. A tam opravdu my jsme to postavili na té Moravské zemské knihovně. To, tam je to opravdu jako šité na míru toho vlastně, co my si potřebujeme. Tím, že my jsme jakoby všechny tři v těch službách, takže my jsme prostě opravdu věděli, co potřebujeme. Takže tam my denně prostě řešíme desítky čtenářských potíží, takže my jsme tu hru opravdu postavili tak, aby jsme se snažili vypíchnout takový ty největší
problémy, kteří ti čtenáři mají, protože oni samozřejmě přijdou a dostanou takový jako ty prvotní informace, ale to je strašný balík věcí a ty studenti tam stojí zahlcení a neví co. Jo, takže to jsme tak nějak si to řekneme, to je určitě určité hře. Ještě tady dotaz. Jsem se chtěla zeptat o grafické stránky, to jsou vaše ilustrace nebo si na to změnili? To jsem zapomněla zmínit na začátku, když jsem zmiňovala kolegyni Kristýnku, tak ještě zmínit asi naši grafičku velmi šikovnou, která nám tohle toto vytvořila zase podle našeho požadavku. Předělávalo se to asi 8krát, než jsme byli spokojené a zase prošlo takovou jako cestou celé jako intuitivní, hodně intuitivní, až jako živelnou bych řekla, že jako teď jsme si měli nějakou představu jako toho Amose, kterou jsme si jakoby vytvořili na tom začátku a tak dlouho jsme mučili to grafičku, abyš prostě nám vytvořila, co jsme chtěli. Takže tam pan kolega, poslední dotaz. No? Já jsem se zeptal, že tady jste na začátku té prezentace zmiňovali, že jedním z těch cílů bylo i to, aby studenti se stali jakými čtenáři registrace u vás. Tak máte nějakou korelaci mezi tím, kolik lidí už prošlo, nebo z těch studentů prošlo, a jestli jako kdyby to nějaký to se těmi čtenáři snadím a... Jako úplně měřitelné to nemáme, jako že bychom to jako dokázali takhle jako říct úplně jako nějak striktně. Ale pravdou je to, že z každé té skupiny se jich tak třetina až polovina zaregistruje přímo na místě bezprostředně po té exkurzi, pokud na to mají čas. Dokonce z minulé exkurze se registrovali všichni. To měla kolegyňka tady minulý pátek. Ale to teda vzala paní učitelka tak jako, že prostě všichni se zaregistrovali. Prostě ona byla strašně nadšená, hrozně se jí naše hra líbila a prostě říkala, že to je, jako je super a že prostě přijde a bude nám tam. Takže asi nám chtěla poděkovat, takže prostě nahnala všechny ty studenty. Což samozřejmě knihovníci budou vědět, že je moc. Tak já moc děkuju za diskuzi, za všechny příspěvky. Jak jsem viděl název toho vašeho příspěvku, tak jsem přemýšlel, který Amos, protože mi napadl Jan Amos Komenský, ten jako pozitivní narrativ, a potom ten jako biblický Amos, který 90% toho textu tepe ty své posluchače, že všechno dělají špatně a že bídy dopadnou a že se mu něco udělají, tak jsem vlastně jako rád, že to nakonec zase dopadlo pozitivně a chtěl bych vás pozvat na coffee break, teď máme 4 hodiny na to, abyste se občerstvili, napojili, popovídali, abyste dořešili diskuze, které se nám nepodařilo dotáhnout, a v 11:20 bychom pokračovali dál v našem programu.